Ahoj a vítejte u další epizody ze hry Farming Simulator 19. Pokračujeme tam, kde jsme skončili, to znamená, že dneska začneme asi... No, mohli bychom začít tady s nabíráním týhlenství vlny. Chtěl jsem to teda jenom uklidit, tenhle ten stroj. Musíme takyž uklidit stroje do našich nových garáží, co jsme si minule postavili, aby jsme je tak nějak využili, ale napřed asi bychom mohli udělat tady důležitější věci, a to je udělat místo pro naši delší várku vlny, která přijde za chvilku. Tak, tebe kamaráde, dáme nahoru. Zkusíme tady ty obě palety dát na jednou. Ono to ale jako moc nepůjde. Ok, musíme zase vycouvat, nejde to normálně. No a teďko dáme dvě na jednou na sebe. A se zdraví, jestli teda s nima budeme schopný dojet tamhle na náš vozejk. Tak, kamaráde, ukáž, malinko to zvedneme. A jo, zatím v pohodě. Trošku se to laguje teda, ale ok. Uvázat, drží. No a teďko, co bychom teda mohli udělat, tak uklidit pomaličku ty naše stroje do nějakých těch přístřešků, jako je tamhle vzadu. A tamhle ta hlavní garáž, která teďko není vidět. Tady na ty palety... Ale tenhle ten stroj asi ani nebudeme uklízet, ten nechám rovnou tady, protože stejně s ním z 99% teďko budeme pracovat jenom tady u těch zvířat. Takže tebe tady vyložíme. Skočíme si tady do našeho John Deera, který ho máme hned tady za rohem. Mahindru jsem si zaparkoval tady takhle venku. Tak, pojď sem. A tyhle ty vidle na ty palety i s celým tím čelním nakladačem bychom mohli nechat u téhle zdi tady. Protože jediný čas, když je budeme potřebovat, tak když vlastně pojedeme prodat tu vlnu. Tak, dáme si to dolů. Jop, necháme si to tady. Minule vlastně jsme říkali, že by chtělo doplnit i nějaký to pití. Vodu, jasně, vodu pro koně. A vodu... i pro ovce. Ani jeden jí moc nemá. Tak dáme tady takhle vodu ještě koním. Hotovo, super. Ukaž, co dál potřebujete. Máme teda u ovcí čistotu na 74%, aby jsme mohli uklidit. Mohli bychom se podívat zase na nějakou tu trávu, aby jsme sklidili. A aby měli ovce co žrát a zároveň koním potom, aby jsme mohli dát seno. Tak, dnes tu cisternu bychom mohli zaparkovat opět jenom tamhle u vody. A dáme ji plnit, doufám, že se bude pořád plnit, i když odpojíme tu cisternu. Bude to jednodušší mnohem. Ale i kdyby ne, tak radši se přepneme do tohle traktoru. Koukám, že náš zaměstnanec tady všechno vyvápnil. To znamená, že bychom si mohli hezky takhle uklidit tenhle ten přívěs. Určitě ho budeme doplňovat. Kam ho? Okay, sjedeme tady takhle vedle kolem pole na silnici. Co bychom teď mohli tady s tím udělat? No, budeme muset začít setí. Tak, jedeme. Možná, co bychom mohli, tak bychom mohli použít taky podrývák, aby nám to trošku tady zase zoral jakoby to pole, nebo prokypřil tu půdu. A zbavili jsme se toho vápna hlavně, co máme takhle na povrchu a mohli tím něco pěkného zasadit. Tak, ok, zapneme blinker, půjdeme tady blikat. Otevřeme si branku. A pěkná práce. Zavřít jsem řekl, povídám zavřít. Dobrý. A vypneme blinker. A co teď uděláme? Doplníme vápno. A hádám, že bychom to mohli uklidit do našeho nového do našeho nového přístřečku, co máme tamhle vzadu pod polem. Aby jsme ho tak nějak využili. A možná bychom podobný přístřešek mohli dát i sem vlastně, tyjo. Co tady máme? Ukaž, otevřeme tohle. Máme tady teda na osivo, na oba druhy hnojiv. A na vápno tu máme věž. Jakou další věž bychom se mohli dát? Sila, je to v silech? Ne, je to v různých, že jo? Na vápno, na ty herbicidy akorát. Jediná, co nám tady chybí ještě, tak je na ty herbicidy, si myslím, že jo? No. Tak, to nevím, jestli bychom sem mohli dát. Jinak stáhnul jsem další ploty tady zase někde, jsem našel. Ty vypadají docela dobře, se zvědavě, jak moc dobře budou vypadat, až je sem dáme. A možná bychom se do těch plotů mohli pustit hned, lidi. Dáme...
Tenhle plot, jo, tenhle sem plot, ten tady bude vypadat pěkně, pak tady podél té cesty, aby to právě bylo jakoby trošku bezpečnější, tak dáme je semhle hezky a pěkný, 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 pěkný po celé délce. No tak jsem moc toho teda neudělal, hned nám došly peníze, ono to stojí nějakých 160 nebo kolik, 160 peněz přesně. O, budeme tam muset dát potom ten sloup, jenom ten sloup stojí 160 a musím to dávat po těch kratších plotech. Kdyby to šlo jako po těch delších, bylo by to super, protože on je vlastně dvakrát tak dlouhý za stejný peníze, jenže tím jak je ten terén do svahu, tak to tam, ty oni ani nejsou vidět ty ploty odsud, tak by to tam potom tvořilo velký mezery. No vezmeme tenhle ten auták. A pojedeme s ním tamhle do té garáže dozadu a mohli bychom tam dát potom samozřejmě i zbytek těch strojů. Tak pojď sem, projedeme tady hezky. Hned asi jako první tam dáme tuhle plečku, protože tam je tady překážit, jo. Pojeď. No a tady takhle bude ten plot kolem toho. Doufám, že to, ono je to trošku v té silnici, no. To bych si jako musel opravdu nějak hodně vyhrát s tím terénem, na což teďko nemám náladu. Tak pěkně, pěkně, zajedeme si trošku na trávu, ono to je jedno, možná bychom si mohli zajet ještě víc tady, super. Tak, ukáž. Oh, to už je všechno? To už je všechno, ono se nám to víc, oh, ono se nám to nevejde pod střechu. Ale ne, já se obávám, že se nám sem teda nebude vejít skoro žádný stroj. To je pod sem, no jdeme zkusit další. Tak, pod sem, tebe dáme dolů. Odpojíme tě, pěkný. No a mohli bychom sem uklidit možná ještě něco, ale já teď nevím co, tu sekačku. Ty málem jsem tady sjel dolů. Možná tu sekačku bychom si tam mohli dát. Počkej, kde máme tam? Jo, stroj, to máme u koní, plný slámy. Hm, to bude muset vyprázdnit, aby jsme mohli sekat. Takže možná jako tohle z toho uděláme jako první. Zdáme si tady. Vylezeme z tebe, půjdeme sem, je to plný vody, super připravený na další osvěžení pro naše zvířata. A teďko dáme zaměstnance na naše pole, aby s nima něco udělal, protože takhle nechce se mi do toho sít rovnou. I když vím, že bychom mohli tam rovnou něco zasít, ale v reálu by to asi nešlo. Tak pěkně blbě jsme si najeli, kaž půjdeme hezky dovnitř. To najedeme. Tak. Plus minus, takhle, vím, že to není přesně, ale OK. Tam teda. No a dáme teďka zaměstnance, ať začne tam na tom velkým poli. Možná mezi tím, kdybychom tady mohli vypnout motor, aby neplýtval motorem, palivem. A jedeme tamhle obstarat naše první pole. Kam dáme vlastně teďko oves a na tohle pole velký, co jsme spojili, tak dáme ječme, nebo velký, ono je pořád menší než to nový pole, co jsme koupili. Tak jeď kamaráde, jeď. Paráda. Paráda. No my tamhle půjdeme zpátky do toho case. Pa. A co bychom možná mohli taky asi uklidit u těch zvířat, než začneme zase tahat nějaký ty stroje. A vysypeme to tady takhle. Pěkný. Tenhle ten systém toho vysypávání se mi opravdu líbí tady u té lyžíce. Ha, a už je tam zase kousek nepořádek. Slepice jedny divoký, tyjo. A cash. Zvedneme si to, jak vidíme, nebo možná si to můžeme dát taky dolů, jak vidíme, to máte jedno. A ukáž, nabíráme. Nevím, jestli teda nabíráme, nebo jestli vynecháváme. Ale já myslím, že nabíráme snad. Oh, máme to vysoko, ok, měli jsme to zbytečně vysoko, tak jsme to trošku i ujezdili tady. To není asi ideální. Otočíme to elegantně. Dáme tu lžíci teda níž, jo. Dáme ji takto přímo na zem a jedeme každý zbyteček, každý zrníčko, nebo každý stéblo spíš, protože tady máme vlastně trávu. Holky, když tam máte takový trávy uvnitř, tyjo, co vám s ní vadí? Tak, doplnit. A necháme to zase tady u vás, paráda. Tak, zvířátka teda měly by mít teďko všechno, kromě té trávy, což my víme. A na to budeme potřebovat vyprázdnit tamhle vzadu ten stroj. Já myslím, že bychom to mohli tady nechat i takhle zaháklý teda. Vezmeme si teďko traktor.
No a vysypeme tu slámu, co v ně máme. Pojď. A víte co, objedem to. Chtěl jsem to projet studio okolo, tady by, možná bychom si mohli taky udělat cestičku. Ale pojedeme teď po cestě, teda jak nejezdím tam zbytečně po trávě. Zajedeme semka pro tohle ten nesmysl a vysypeme, co všechno můžeme. Podívejte ty stromky, jak nám tady rostou pěkně. Ty až vyrostou, to bude peněz. I když myslím, že jste tam někdo psali, že za tolik peněz z toho není. Což je docela škoda. No teďko my si tady vezmeme sekačku. A pojedeme nasekat nějakou tu trávu tamhle. Myslím, že jeden celý vlak bychom mohli sezbírat. Kolik takový... Akáž, otočíme se k příteli. Tak, pojď semhle, ještě možná kousek. A kolik takový trávy budou ty ovce potřebovat? Koně. OK, tady to je 16 000, tak tady možná 20 000. Opravdu, že plný vozejk můžeme tam vysypat. Zbytek, když tak vysypeme zase tady u nich někde vedle. Touhletou žijící bychom jim to mohli doplnit. No a potom druhý vozejk bychom určitě mohli dát pro koně. Tak, pojek z čehož, ale bude muset samozřejmě potom ty trávy bude muset z toho udělat slámu. Zaměstnanec tamhle pěkně maká. Podívejte, jak se tam potom, mně se hrozně líbí, jak je to právě, že se otočí, že nedojede až od kraje pole na kraj poli, ale prostě jenom tam, kde je potřeba. Tak, dokončí zbytek. A už to zvednul a už se otáčí. A nepotřebuje tolik výjíždět z pole, když mu to takhle připravíme. To je fajn. Jestli tohle bylo i v 17, tak si to buď to nepamatuju, anebo mi to úplně uniklo. Ale zase pravda, že my jsme Farming 17 hráli hlavně mulťák, takže tam ani nebylo potřeba dávat zaměstnance. No, připravíme se tady na to setí, teda na tu sklízení té trávy. Možná hned takhle u toho pole, dáme teda sekačku dolů. Oh, to jsme dali tamhle nabírák dolů, ok, zapneme sbírací stroj. Teďko dáme sekačku dolů, zapneme ji. No a pojedeme, budeme sbírat tady pěkně, hele, už to sbírá, žádný problém. A nezůstane tady po nás vůbec nic. Aha, skvělá práce. Takže naplníme celý jeden tenhle ten vozejk. A dáme nažrat ovcím. Takže pěkný, máme to tu celý posekaný, nebo ne celý. A máme tu, ukáž, dáme to dolů, odpojíme to. A posekal jsem to víceméně akorát tady ten pruh mezi těma polema, tamhle nahoru a dolů, až tamhle k silnici. A pak tady ten kousek nově, co tu máme. A stroj tamhle, nebo stroj, a vozejk se čerstvou trávou je absolutně plný teďko, takže už ho jenom vyzvednu. A vysypeme tady žrádlo ovcím, hned jak mají co papat. No a hned potom vjedeme semhle, usušíme tu trávu, otočíme ji tamhle tím strojem, co jsme právě dávali po tuhle střížku. A odvezeme zbytek ke koním. A takhle bude, myslím, o naše zvířata celkově postaráno. Tak. Špek tady trošku zvenčí, jak nespadneme dolů náhodou. To je hrozně nebezpečná cesta, si myslím. Dřív nebo později, když to tady někdo obrátí. Věřte, pamatujte má slova. A ukáž, my se sem nacouváme takhle těm ovcím. Tak, pojď sem pěkně, odsud. Čerstvá tráva, holky. Všechno jenom pro vás. Tak, ještě kousek. A ukáž, jak to tam lítá. No, mohli jsme se teda couvnout ještě trošku kousek, aby to vypadalo. Takhle. Ní, ještě jsme si mohli couvnout, ale to už je jedno, už to nechám takhle. Celý vozejk jim teda vyprázdníme, je to všechno špinavý a hotovo, super. Jedeme teda zpátky. A jdeme to usušit. Kolik teda ovce dostali? Podíváme se na ně. Mají to plný, pěkný, my tady máme, jo počkej, máme tu vlastně zbyteček, nějaký 2 tuny. Nebo 2000 litrů, chcete-li. Ach jo, to znamená co ale. Znamená co, kam my to šoupneme, tyjo? Kam my to šoupneme, víte co, my bychom to mohli tady otočit, takhle. Jo, otoč mi to tamhle, prosím. Hlavně mi tu do ničeho nenabourej. Tady bychom to mohli takhle, je to bezpečný tady? Moc asi ne, co? Víte, tady máme tenhle vozejk, tamhle máme cisternu s vodou. V pohodě, dali jsme to. No a vysypeme jim to tady hned takhle pod tou cestou, stejně jak jsme to víceméně dělali minule.
Tak, jen si najedeme trošku, bacha, nejezdí na ty kameny, ještě si zničím ten stroj. Jen si najedeme trošku takhle předně, super, a vyhodíme jim to tam. Dvě tuny, mají to tam rozlezlý, paráda, potom to tady bobkem, když tak nabereme, vytočíme se tady. Jen tak tak jsme se vytočili, hromadu tamhle mají teda, žrádla, ještě jde do rezervy. No a hurá, teďko sušit a vyzbírat to všechno. Já myslím, že bychom tenhle ten stroj teda mohli nechat klidně hned tady vedle střížky. Tak. Jop. A tady. Tady teďko všechno tohle z tu trávu usušíme. Pojď sem, kamaráde, no jo, budeme sušit jako vsteklí. Obracečka, nebo jak se to jmenuje, že jo, vlastně, ten stroj, co jsme teďko zahákli. Najedeme si třeba takhle, ak vezmeme i ty kousky tady malinký, co máme. Rozložíme tě, dáme tě dolů. Zapneme a už se to jede, už to jede. Projedu to tady takhle. Mohli bychom si koupit takovou tu rovnačku, aby nám to tu srovnalo. Aby to bylo pro nás jednodušší sbírat, jenomže my jsme teďko minus 500, no. A tady pracovník teprve dělá na tomto prvním poli. Takže možná když tak až příště, na to si budeme muset počkat. A víte co, já to přejedu i tady, máme přece jenom kousky, tak super, zvedni to. Teďko pojedeme tady rovně. Tak. Krása. To teda nevím, jak to se sbíráme, tyjo. Tohle to bude hrozný, opravdu. Jo, lidi, my bychom možná mohli prodat jednoho koně a pronajmout si aspoň ten stroj, co nám to srovná, jinak tady strávíme strašně moc času. No a máme to tu teda takhle pěkně rozmetaný všechno. Zase dobrý aspoň je, ukáž, vypnout, zvednout, že to máme usušený a že to hned můžeme šoupnout koňům. Jenomže... Tohle, než bychom sklidili s tím vozejkem, by strašně dlouho trvalo. Já myslím, že bychom klidně si mohli pořídit nějaký ten řádkovač. I kdybychom si ho měli jenom pronajmout, máme teda minus 500, já vím. Oh, peníze, počkej, co když my si můžeme půjčit? Já si vlastně nepamatuju ani. Jo, velký kulový. Takže jdeme tady zase na řádkovače. A tenhle má rozptyl 4 metry, 8 metrů, to by bylo lepší. Ale možná aspoň tohle to bychom mohli takhle projet s tímhle tím malinkým kouskem. No tohle to by bylo určitě lepší, to je jasný. 10 tisíc, kdybychom to chtěli pronajmout za 500 a potom 100. Denně, OK. No ze začátku možná pronájem by nám stačil. To znamená, že asi teďko nejlepší by bylo. Nebo nejlepší, já vím, že my bychom mohli klidně prodat ty vajíčka, co tu máme. A to by nám mohlo stačit. Tak pojď sem. Tebe, kamaráde. Vypneme. A půjdeme do našeho malinkýho nakladače. Támhle toho tady necháme makat. Naložíme vajíčka a asi bychom je mohli naložit teda na Mahindru. A zkusit to prodat na naší Mahindře. To by možná nebylo špatný. Tak kde pak ji máme zaparkovanou? Máme tady i ten sázeč na ty stromy. Ten bychom možná mohli prodat. Ale já nechci prodávat techniku zase se ztrátou. Potom ji kupovat znovu, až budeme potřebovat. Jedině, že počkej, není to pronajatý? To doufám, že ne. Garáž, pronajatý položky. Mám tu ty tři palety pronajatý. Jo, to jsem vám chtěl ještě říct u těch vajíček v minulý epizodě. A když si půjdeme, ok, máme tady i pytle, máme tady zvedák na ty pytle, to jsem taky jeden mod, který když tak potom použijeme. Ale tahle ta paleta stojí 100 a potom stojí údržbu 5 za den. Takhle, když si necháme tuhle tu pronajatou, tak zaplatíme jenom 5 za první investice a potom denní nájem. Oh, ale hodina provozu ještě, aha. Toho jsem si nevšiml, denní nájem, já už jsem si říkal, jak jsem nad tím vyzrál. A ono, prdlajs, když tam máme ty vajíčka, takže za to pěkně platíme teďko. To znamená, že my bychom to okamžiky měli prodat, co nejdřív. Jedeme, prodáme aspoň jednu celou paletu s vajíčkama. 16 beden. Nejsem si jistý, kolik to bude, ale myslím, že takový 2000, když dostaneme přes 1000, aby jsme si byli schopni pronajmout tu obraceč, tu rovnačku, tak to bude skvělý ten úspěch. Dáme sem teda takhle, otevřeme tady ten zadek. A
Jo. Ukaž, mohli bychom to zaparkovat přímo vedle toho pro jednoduchost nakládání potom. Tak, necháme tebe tady. Vezmeme si malinkýho New Hollanda a naložíme ty vajíčka. Už se říkám, jedu jako s větrem o závod. A jdeme naložit, zkusíme to, jestli to teda tam vůbec půjde udržet se. Zkoušeli jsme to s prázdnou paletou, vypadalo to, že by to mělo jít. Takže teďko, tam dáme tuhle, počkej, takhle, takhle bychom to měli naložit bez problému. Super, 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 super. A? O, počkej, tam je nějaký problém zase, že jsou háknutý obě spolu dohromady. Jo. Tak, takhle by to mělo jít, pěkně. Teďka to jenom dáme dolů. A už to jenom posuneme na tu Mahindru, jak jen můžeme. Pěkně. Pěkně. To znamená, že teďko my bychom mohli odsud vycouvat. Mahindra teda jen tak takto udrží. Ale vyšší... Počkej, Elko, jdeme dovnitř a zmáčeme Elko. Vypadá to, že by se to měly mít ty vajíčka. Že by se to měly mít, takže vypneme tenhle ten motor. A jedeme, jedeme prodat. Prosím, rozjek se hlavně v pohodě, nepřevaž se. Nevím, jestli se mi to jenom zdá, anebo jestli to opravdu zná ta váha těch vajíček. A tak, kamero, nezlob. Ale myslím, že je to opravdu znát. Tak, kam to teďko prodáme? Tak a jsme tady na farmě, máme svoji vlastní rovnačku a lidi, ty vajíčka vydělali tolik, že jsem se nakonec rozhodl prodat ještě jednu paletu. Ze dvou palet jsme měli něco přes 13 tisíc dolarů, to znamená, že já jsem tuhle tu rovnačku nemusel pronajímat, ale rovnou jsem si ji koupil, aby jsme si ji nechali. Zároveň jsem tady dal už zaměstnance na tohle pole, jak vidíte, už jede druhý řádek, protože dokončil to první. No a budeme se moc vrhnout, opatrně tady. No a budeme se moc vrhnout na to setí už tamhle na tom poli, hned jak se tady srovnáme a odvezeme seno pro naše koníky. Takže vůbec nevím, jak tady to funguje pořádně. Hádám, že to nám, že mi to srovná v tom určitém rozptylu těch 4 metrů. Takže ono se to takhle, OK, rozloží. Dáme to dolů a zapneme to. A uděláme tady z toho teda řádek i tady z těch kousků, co máme. Super. No a teďka už to jenom projedeme tady zvenčí asi. Tak, pojď sem. Možná jsme si měli koupit větší, tyjo. Ale ne, hele, dobrý, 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 rovná to hezky, rovná to hezky. Tak, teďko hádám, jak bychom to mohli udělat. Takže my to otočíme, samozřejmě tady na konci. Pojedeme zpátky. A pak tu druhou lineu, co uděláme, tak okay, zvedneme tě, kamaráde. Nemáme přístup, jasný, nevadí. Takže tady to je taková jednoduchá linka. Ale tady, co my teďko budeme dělat, tak pojď sem, dáme tě dolů. Tak vlastně spojíme tyhle ty dvě hromádky, zleva a zprava. V jednu tady uprostřed, akorát nesmím teda vynechávat, to je hrozný. A to znamená, že my to potom budeme sbírat opravdu s tím sběrným vozem hodně rychle. Nejsem si teda moc jistý, tady to má docela malý záběr, jak moc nám to pomůže. Ale tak uvidíme, uvidíme. Tak, pojď. A teďko tohle, hádám, že takhle se to dělá asi i v normálu, aby jsme měli záběr jednoduchý, nebo aby se to potom sbírali jednoduše. Tak tohle bych dal teďko dolů a takhle bych to hezky naházel na jednu hromadu. Uvidíme teda, jak moc to pomůže. Možná by se to mohli trošku víc jet takhle jasně do strany. No a teď, když už to máme tak nějak připravený, tak to teda necháme taky pod touhle stříškou, která, jak vidím, tak se hlavně teda stará o tu techniku na trávu. Odpojíme to tu. Vezmeme tenhle ten stroj a nějak si to tu pozbíráme. Doufám, že jsme si teda jako tím značně pomohli. Mohli jsme to možná napřed zkusit pozbírat tím lidským strojem, ale to máte už jedno. Tak dáme tebe dolů. Zapneme tě a můžeme jet. Tak, jak moc plníme? Nic moc neplníme, ale OK. Kolik nám dá takováhle jedna řádka? 300, 400, no ty jako z toho moc mít nebudeme asi, ty jo. I když počkej, možná jo. Co? Viděli jste to seno, jak nám zmizelo?
Ono na to zmizelo z toho traktoru. To není možný z toho přívěsu, když jsme tam měli 700 něco a ne, to tam máme 200. Já, on je to bugnutý lidi. To mi neříkej, okej, okay, okej, okay, uvidíme teďko, co nám, co se stane. Ono možná se stalo, že jsme tam taky hodili i nějakou slámu, je to možný? Ne, počkej, to ne, jako čerstvou trávu a pak zase seno. Já, tu slámu, dělejte, že jste nic neslyšeli, ale hele, sbíráme pěkně. A tyhle ty malý kousky možná ani sbírat nebudu. A co bychom mohli, tak ty asi tady necháme do příšky, protože co já vím, tak ono se to snad neskazí. I když myslím, že jste někdo psali, že pokud to je mokrý, ta tráva, tak ztratí na svý ceně. A nevím teda, jestli to platí i pro jakoby výživnou hodnotu pro ty zvířata. Ale podívejte na to, jedna linka, pěkná práce, čověče, ono to není zas tak špatný. Dáme si trošku zevnitř, to je úplně super. No a tímhle to tady máme skoro celý pozbíraný, máme tady teda nějaký kousky pořád vynechaný, tamhle ještě vezmu, ukaž, tohle si to zvedneme, ten sběrač. A objedeme naší boudu, tady ty malinký kousky jako na tom poli už vyzobávat nebudu. Když si vezmeme jenom tady to velký, co jsme si tu připravili, vejdeme se pod tu střechu. Vypadá to, že jo. Tak, zapneme sběrač. A, opatrně traktore. Super, a máme něco kolem 10 000 sena. Já myslím, že by nám bohatě bude stačit, to se potom podíváme na koně, kolik oni tam toho potřebujou. 11 000, podívejte na to, tamhle bychom možná se sbírali i ten zbytek. Tak, zvykni sběrač, otočíme to. Tak budeme mít, počkej, kolik vůbec ty koně toho potřebujou? OK, oni potřebují takových 20 možná, no, celý takový vozík by jim vůbec nevadil. Ale já myslím, že i tady s tím teďko nepřijdou zkrátka a máme okolní postaráno možná zase po celou dobu, než nám vyrostou. A než je budeme moct prodat za 50 000. Takže potom zase koupíme nějaký pole, mohli bychom udělat nějaký větší pole na trávu, aby jsme ji mohli lehce sbírat. Uvidíme, uvidíme. I když nejradši bych vlastně koupil další stáje a udělal jen tam ten jezdecký, no tu věc, kde budou trénovat. Tak, pojď, náš poslední job, počkej, tohle to vlastně já můžu vypnout. Pěkně, tohle to vypneme takhle. Jedeme teda nakrmit koně s tím, co máme. No a do setí to se asi už dneska pouštět nebudeme, to bychom se mohli pustit na to v příští epizodě. Takže lidi, doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud jo, dejte tomu palec nahoru, pokud chcete vidět víc a ještě nevedebíráte, tak koukejte začít. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau!